Naše rodina se pohybuje v krejčovství už 3 generace. Se zákazníky pracuji na hodně individuální úrovni a každého, kdo ke mně přijde, se snažím trochu poznat. Moje řemeslo zahrnuje spoustu navazujících a na sobě závislých manuálních činností. Lidskou sílu v krejčovství sice nahradit nejde, ale díky digitalizaci můžu třeba opakující se činnosti automatizovat. Vyvíjíme vlastní systém, který obsahuje všechny digitální střihy a nad ním teď budujeme cloudové řešení. Velkou výzvou je zlepšení komunikace s dodavateli, napojení na účetní systém nebo automatické objednávání dopravy. Velmi se zjednodušilo opakování na míru vyráběných zakázek. Takže, když si u mě necháte šít druhou košili, máte ji mnohem rychleji a sedne bez přeměřování. Nesmíme ale zapomínat, že základ řemesla je pořád ta stejná, těžká, manuální dřina.